Opakování, sčítání, odčítání, strana 9, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, co budeme počítat? Budeme počítat příklady na sčítání, příklady na odčítání, ale když si prohlížím ty příklady na sčítání, tak vidím, že jsou zde zaměněny sčítance. U obou příkladů. První sčítanec je tady, druhý sčítanec, a tady je to obráceně. A já už vím. Víte něco, co platí pro součet, když se vymění sčítanec? Aha. Ano, součet se nemění. Takže já takovýhle příklad, který vypadá hodně těžce, můžu klidně nejdříve vypočítat takto. 89 plus 6 rovná se kolik? 95. A i hned můžu přejít tomu těžšímu příkladu, který vypadá, že je těžší, a tady ho nemusím vůbec počítat, protože vím, že když vyměním sčítance 6 plus 89, rovná se 95. Tak, tomu je to moc dobré. Čili tady mm -mm, začněte tímto, vypočítejte a tady to můžete jenom dopsat. Takže to je ukázka sčítání. U odčítání tady nemám vyměněný menšenec menšitelem, ale v obou případech. Jsou menšence stejné, takže 74 minus 4 rovná se, to je jednoduché, 70. A vidíte, 74 minus 70 rovná se 4. U odčítání je zase stejný. Menšenec a menšitel s rozdílem se nám vyměnili. Takže fajn. D, to už nepotřebujete napo napovědět. Vy zvládnete všechno, ještě se rychle podíváme na řešení, kdyby náhodou je to tak, takže se dejte do práce a všechno dodělejte.